ty vajíčky. Jo, ten vazací sýr a ty rohlíky, fuj. To bylo pěkně hnusné. Jo, snad to bude zítra lepší. Hele, já už musím jít domů, a čus. A čau. Počkej, ty jdeš přes les? Jistě. To nevíš? V lese je přece Sophilus Vagus a nutí lidi, kteří tam chodí sami, jíst odpadky, aby je nejedl sám. Mm-hmm. Cože? Fakt? No, ale stejně musím jít domů. Hej, kámo, les je tam. Jo. Už jsi v bezpečí, ale ty ne. Táhni zpátky do popelnice! Toho už nezachráníme, udusil se odpadky. To byl ten Sophilus Vagus? Bohužel to tak bylo, měl jsi veliké štěstí, že jsi to přežil. Musíme tě dostat do bezpečí. Rychle! Počkej. Jde blízko. Mám tě super dosy, Vagusy! Teď půjdeš se mnou! Eliminátor soplán.